děvo hráble. Suchom Janky nosáli na Suchom Janky nosáli ku, všetci chlapi seďášené. Jaborníku mudrá chasa, prodá žita, kupí masa. A v té velkej věcej čučky, a v té velkej věcej čučky, jsou tam chlapci jako bučky. Lipová je rovina, zajdem si na pohár vína, zajdem si na pohár vína. Hrubej vrbce, tam je maku, hrubej vrbce, tam je maku, mají s ním robotu taku, mají s ním robotu taku. Všetci chlapci halenáre. Malej vrbce taký zvonec, malej vrbce taký zvonec, už je tej pěsničky konec. Horňa skosa má dědina, horňa skosa má dědina, jsou tam lidé jak rodina. Krásné odpolední, skoro podvečer. Vítajte na prvním poradu letošních horňáckých slavností tu na Strážnej hůrce. Vítajte! Jsme rádi, že nám krásně svítí slunečko, a když od rána jsme počúvali, jak bude pršat. Modlíme se, aby ne. Vítajte na poradu, který si připomíná 30 roků výročí této cymbálovej muziky. Cymbálovej muziky Petra Galečky z Lipova. A on, pan ředitel, jak je zvyklý psatý lejstra, tak řekl, že toho má hodně na srdci. Takže prosím vás, aby jsme to nezdržovali, než toto všecko projdeme. Tak muzika začínala v roku 1993, píše primáš Galečka. O 3 roky později se osamostatnili a vydali svoje první CDčko, které se jmenovalo Moja žena smutno plače. A teď si uvědomte, po 3 rokoch, jo? Už. Moja žena smutno plače. Nevěděli, co jich čeká, protože o 3 roky později už to bylo O lásko fortelná. Ja? Už si řekli, ej, ty babi, my s tím potřebujeme. O lásko fortelná. No a v roku 2004 vydali CDčko 10 roků jak o život. Možná vám to připomíná i název dnešního poradu. Vzpomínají na to, na tu první desítku. Že to byly doby. No dneska i na to také budeme ještě několikrát vzpomínat, tak uvidíte, co se všechno jim stalo za tu dobu. Do té doby natočili ještě několik CDček se Zborečkem žen z Lipova, s nějakýma solistama. Doprovodili hudebně také Kalendář Františka Pavlici Maléra a včil úplně najnovější, co vydali, tak se jmenuje Spod Polany a Javoriny Pěsně znějů. Abyste věděli, měli spolupráci se Štefanem Molotou a povedlo se jim i vystupovat před pár dňama na Dětvanských slavnostiach. Takže veliký úspěch, gratulujeme. Ale doprovázejí také soutěž o stuhu Slavka Volavého, Dřív ve Veselí, včil, co zpívají děcka, ale také v poradu 7 hlásky na televizi Noé a dalších.
s mnoha solistama, s mnoha souborama, některých tady dneska i uvidíte, ale po těch všech se dostaneme. Peťo, toto v tom prvním slovu, aj potom to, já to zkrátím, já vím. No, tak dneska, co bude dneska? Uf, otočím si. No, tak dneska to budou sbory s něma. Z Lipova, z Velkej, bude tady zboreček v tom dnešním poradu, budou tady dejací solisté, bude počkaj, tady... dobré, to stačí. Počkej, kolik toho tady má? Dobré, mamko, my už to tu prebíráme. A tady to napsal Peťa? No tak dobré, no. Dojdu za chvíli. Tak, koho tam máme prvního? Teta Krásková, bude zpívat. Ty jsi ju tam neviděl? No viděl, ale je tam a jak si moc chlapů. To jsou mužské sbory. Z Lipova, Hrubej Vrbky, Velkej a Chotár. Co je to Chotár? Pojďte se mnou, já vám to vysvětlím. Okolo Lipova vlaštovíčka léta. Nese ně novinku, že ně milí nechá. Nese ně novinku, ženě milý nechá. Nechá ně, on nechá pro moju chudobu. A já se nehněvám, poručená Bohu. A já se nehněvám, poručená Bohu. Když mě on nechá, však je to smutná věc. A já se nehněvám, může žít s Bohem preč. Že žít s Bohem preč.
Včil bude strýc Galečka, ale po včerajšku má jakýsi špatný hlas. Neměl včera večer tak moc vyspěvovat. A hensujací si muzikanti, to je kdo? To jsou strýce Myčka, Kománek, Potěšil, Hlahůlek a Staša. Tady strýc Galečka ležali v nemocnici s urezaným prstem. Nebo zlomeným kotníkem. Nebo pochrámanou ruku. Tož ho musel někdo zastoupit, ne? Tož jich nechme, ať hrajou. Okovo mlína červená hlína, dajně mi nárko, dajně mi nárko svojeho syna. Jak nene zemeleš, udělám ti škodu. Vidím na jareček, zastavím ti vodu. Vodu ti zastavím, bytle ti pomerem, a tebě mi na ru ven z mlýna vyženem. Mlynářský tovariš, nám story nerobíš, ty máš svoju dámečku,
Rychlo, rychlo, už se mi jde retrovelička a je tam aj tvoja paní učitelka. Já jsem zapomněl ve škole vrátit jednu učebnicu. A potom zaspívá kdo? No preca strýc Kerásek. Stála kačenka u Dunaja. Stála kačenka u Dunaja. Bílé noženky ubývá. Oh.
oženil, smutně, nevesele, smutně, nevesele. Já moja žena visí, já moja žena visí, v kasárni na stěně, v kasárni na stěně. Být zboreček. Aj. A už jsou všecky nachystané? Aj. A rozespívali se? Aj. A strýc Červenka je také nachystaný? Aj. A víte, jak se vždycky hlásí do telefonu? Aj. Tady Červenka, pták roku 2016. A víte, jak se hlásí vždycky Galečka? Tady Orel, tady Orel.
Máš vládu, mamičku.
A Lipověné jsou kde? Ale neboj, už se tam mnozí bávají. To víte, starší lidé. Ale předtím si zaspíváme ještě my. Chlapci, pojďte sem! Marťo. Muzikanti, muzikanti, co dělá? A nehráme, a nehráme.
Napsal. Prosím vás, všetci účinkující, pojďte za náma na pódium. Patří sa poprít, patří sa poděkovat. Všetkým tým, co sa podílali na tomto dnešním poradu. Petrovi Galečkovi, který si to sice oslavil, ale byl autorem celého poradu. Všetkým jeho muzikantům, viděli jste, že na některých postoch se jí střídali ze dva, takže aj vám všetkým kluci veliké poděkování. Viděli jste tady Lipovian, viděli jste Retro Veličku, Manželkovsko, teď už jenom Manželkovský, zboreček žen z Lipova, Jana a Janu Karáskových, ale také chlapecký sbor. A dnes s ním večerem mě tady vystřídali tré úžasní moderátory, a to byl Hynek Karásek a Jakub a Ondra Maňákovi. To by jsme nebyli my, Peťo, že? Už se bojí. Chlapci? Hojačky, hajačky, zahrajte nám, muzikanti, pískačky. Hoj! Za první desítku první hojačky. To byla taká rozjezdovka. První desítka byla taká pomalučká. Chceme vám totiž tej první desítce poděkovat, chlapci. Zpívali jste, že ta žena doma smutno plače, a ona totiž neví, co učeká. My za těch prvních 10 roků. Chceme vám totiž poděkovat na to, že jsme se výrazně vylepšili v praní, žehlení a vyvarování. Co jsme se toho naprali? Skvrn a i různých dalších věcí načistili. Chceli jsme trošku vědět, ať vypadáte, ať jste tací pěkňčcí, bělučcí, krásňučcí, no aby vám to nebylo lúto. Aby bílá, bílá byla. Vyzíráte, my zíráme. Prostě si ty fleky od čilišku perte sami. Klobásky, červené víno a Orel dostává prvního jelenia. Jak se to jí? Muzikanti mydlo nepijou. Hoj,
šňáčky. To zvládnete. Tak je vidět, že v druhé desíce to vylepšili. Bezvadné. No ale z nás se staly výborné rydičky. Co my jsme se najezdili na ty oslavy, z kterých už se neměli jak dostat, protože všetci rozumní lidé dávno byli v posteli. A my jsme tam jeli. A včil aj umíme výborně čekat, jaké jsme trpělivé. Víte, jak to je? Za chvílu jdu. Enom si zbalím husle, lebo cimbau. Neboj, to bude jedna sada. Kdo znáte galečku, víte, že sada trvá i 3 hodiny. Takže chlapci, sjednoťme si čas a predajte Orlovi časomíru. Hojáčky, hojáčky, zahrajte nám muzikanti za 30 roků hračky. Galeškovci naši, jak jich pramenovali včil na Dětvě. Konec dobrý, všecko dobré. Máme vás rádi a chceme vám poděkovat a poprít do té další desítky. Minimálně desítky. Jsme rádi, že nás myslíte na nás a berete nás sebou na prkna, co znamená u svět. Za ty všecky odehráté večery, odspívané v klubovně na Slepičím dvorku Karásku, ale i za to, že nás umíte rozesmít a i rozplakat. Predajte hlavní dar. Túlavú morku, kterou piju, jame sonka. A chlapci, však víte, bez klobásky není lásky.